Takže dobrý den, já bych teda představil náš iQLS tým z Vysokoškoly Báňské technické univerzity Ostrava a co děláme, čím se zabýváme, jaké jsou naše vize, jaké jsou naše výsledky a co plánujeme do budoucna. Mé jméno je teda Radovan Hájovský a jsou tady kolegové Martin Pěž a Honza Velička, asi nás znáte z různých akcí, kdy to ještě šlo se teda vydat jakoby osobně. Takže já se to budu snažit tady v rychlosti vám představit vlastně naše zkušenosti s vývojem implementací vlastně iQLS technologie do těch našich věcí, které děláme, které jsou vlastně zaměřené především tady na ten náš kraj Razovity, jak zpívá Jarek Nohavica. To znamená především pro měření těch geotechnických věcí a geotechnických veličin a environmentálních veličin. Takže v rychlosti, kdo jsme vlastně tým akademických pracovníků a doktorantů na katedře kybernetiky a biomedicínského inženýrství. To znamená, jednak učíme a jednak samozřejmě se zabýváme vědě a výzkumu a vlastně spolupracujeme s významnými firmami v rámci České republiky. A naším vlastně hlavním cílem a vizí je samozřejmě držet krok s moderními technologiemi a vyvíjet a implementovat, nebo respektive my hlavně vyvíjíme ta implementace tím, že nejsme jakoby business firma, tak ta implementace je na někom jiném, ale my hlavně vyvíjíme komplexní bezdrátové monitorovací systémy vlastně s použitím IoT technologií. No, to znamená, jsme schopni se podílet jednak na projektech vědy a výzkumu, dotačních projektech a jednak jsme schopni vlastně klasickou hospodářskou smlouvou přes klasické smlouvy o formu HSky spolupracovat s průmyslovými partnery, kteří prostě zadají nějakou zakázku, nějaké téma, které chcou řešit a my jsme schopni pro ně toto vyvinout. Tady takový slide pro zasmání trošku, co umíme, to trošku odlehčíme, to znamená samozřejmě, myslíme si, že umíme plně pracovat. Samozřejmě naše hlavní poslání je že jsme na univerzitě, to znamená učit a předávat zkušenosti a znalosti těm dalším studentům a dalším lidem. Baví nás bádat, je to základem jsou naše zvědavosti, takže umíme bádat, umíme vyvíjet, myslím, že umíme implementovat, samozřejmě musíme publikovat naše věci a snažíme se i diskutovat a rozvíjet se v této oblasti. Tak, takže co je naším hlavním portfoliem, co umíme a co vyvíjíme. Jak už bylo řečeno, jsme schopni vyvinout a implementovat komplexní bezdrátové monitorovací systémy pro měření elektrických a neelektrických veličin. Jsme schopni vyvinout zlepšení zákazníka bezdrátové senzory pro fyzikálně mechanické veličiny. Zejména teda naše oblast je ten vývoj oblasti geotechnických veličin a environmentálních veličin, ale nebráníme se i dalším oblastem. Samozřejmě ty senzorické sítě mají základ v mesh protokolu a používáme při našem vývoji samozřejmě technologii IQRF, ale nejenom tu, takže samozřejmě vyvíjíme senzory nebo ty senzory jsou schopné komunikovat i pomocí další bezdatových technologií, jako je LoRa, Sigfox a podobně. Jsme schopni, nebo umíme udělat celý přenos věřit, to znamená, nekončíme nějakým senzorem a podobně a potom zákazník si to musí někde připojit, udělat si koordinátora, musí se připojit někde na cloud a podobně. My nabízíme kompletní řešení, kompletní službu, to znamená přenos, zpracování a vizualizace dat. Data máme uložené na našem univerzitním serveru v databázovém systému a pro vizualizaci používáme Grafanu. Samozřejmě s tím vývojem souvisí další věc, co děláme, tak je samozřejmě rapid prototyping, 3D tisk a podobně. Tady je takový nějaký ideové schéma toho našeho komplexního systému, to znamená základem nějaká senzorová síť pro měření vlastně dané veličiny, kterou třeba si partner průmyslový nebo zákazník objedná. Nad tím je samozřejmě koordinátor sítě, to znamená většinou je to
GSM brána, kterou ještě pořád používáme, když máme vyvinuté vlastní nějaké brány a ty víme z celou bránu. No a ty data potom se vlastně ukladají, jak jsem říkal, k nám na server, do MySQL databáze a nad ním je vystavená vizualizace v Grafaně. Většina systémů, doufám si říct, 99,9 systémů, víceméně jsou ostrovní systémy, protože je máme instalované někde v přírodě. Ty geotechnické věci, přece jenom tam ta elektrika na těch skalách a na těch svazích není, takže všechny vývoj je s ohledem na minimalizaci spotřeby, napájení, jak senzoru, tak brány, je prostě pomocí akumulátorů, které jsou dobíjeny solární panely. Máme tam implementované v těch našich senzorech, v našich systémech asynchronní pakety, které jsou zejména, protože samozřejmě ty veličiny měříme v nějakých diskrétních časech, ale mezi těmi časy potom nevíme, co se děje. A pokud tam spadne nějaký kámen nebo se sesunuje svah, tak bychom o tom potřebovali vědět, takže samozřejmě máme tam nějaké alarmní stavy, při jejich překročení nám přijde asynchronní paket. Tak, dostaneme se nějaké malé ukázce naší hotové řešení. Tohle to jsou akcelerometrický senzor, akcelerometrický nód, který slouží zejména pro identifikaci vlastně pohybu ochranných sítí, plotů. To jste asi možná většinou z vás viděli, pokud jezdíte kolem nějakých skalních masivů, kde jsou nainstalované ty ochranné sítě, ochranné ploty, instaluje to zejména firma Strix Komutov, tak tam vlastně máme tyto čidla nainstalované, které informují o tom, jestli tam se sesuná nějaké skalní bloky, nebo nějaké kamení, nějaké porušení těch sítí a podobně. Takže toto jsou naše akcelometrické senzory. Jsme schopni dálkově samozřejmě nastavit citlivost těch senzorů a tak dále. To černé, to už jsou potom formy ochrany těch čidel, protože ty čidla jsou prostě nainstalované venku, dejme tomu většinou v extrémně nějakých podmínkách horských a podobně, takže přece jenom ta ochrana tam je nutná, takže toto je nastříkáno nějakou tekutou gumou. Další ochrana je třeba, že to zalíváme do nějakých zalívacích speciálních hmot pro elektroniku nebo do dentakrylu a podobně, protože ta elektronika moc toho nevydrží. V normálním prostředí samozřejmě ano, ale my třeba těch agresivních prostředí na hádách a podobně, tam jsme měli třeba teď nejnovější zkušenost, že nám to vydrželo 14 dní a potom se ty nožičky od těch švabů prostě zmizely. Tak, další vyvinutý senzor, který tady vidíte, to je opět náš vývoj, je to pro měření pomoci nebo pro připojení na dynamometry. To jsou věci, které opět hlídají břehové pásma, hlídají svahy nad liniovými stavbami a podobně, kdy to je vlastně ten dynamometr je na nějaké kotvě zamontován do svahu, je natlakován v vozovkách na nějakou hodnotu a my zase měříme vlastně časové trendy, jestli ten svah se třeba neposouvá a podobně nehybe, tím pádem je tam jiné napětí, jiná tíha toho na ty senzory a opět jsme schopni tohleto dálkově sledovat na monitoru. Většinou je výhoda těch našich řešení je ta, že prostě nemusí tam ty geotechnici jezdit a ručně to měřit. Jo? To byl stav, který byl, nebo který je i v současnosti, ale tím, že prostě oni musí jednou za měsíc, jednou za týden na tu lokalitu přijet, v dešti, ve sněhu, vylézt někde k těm senzorům, které tam jsou většinou, ale které končí jenom dráty a připojit nějaký měřící přístroj a změřit to. Takže my vlastně jinak děláme kompletní senzory a jinak děláme nadstavby na ty senzory, které bez dátu i potom přenášejí ty měřené veličiny do databáze. A tady jsou další nějaké fotky z instalací, takže akcelometr jste už viděli, vpravo nahoře je vlastně připojen inklinometr, zase pro měření náklonu budov, zase specialita tady našeho území, kde na těch podlovaných územích
anebo na území, které prostě jsou zasažené těmi termickými procesy, ty staré odvaly, tak ty budovy prostě se propadají, hybou, tak my vlastně měříme ty náklony. Tady máte ukázku potom toho akcelerometru na těch ochranných sítích. Takže to jsou naše senzory. Co se týká těch environmentálních veličin, tak tam máme, vyvíjíme senzory pro měření koncentrace vlastně nebezpečných plynů, zejména teda pro měření koncentrace COčka a metanu. Máme samozřejmě náš systém vyvinutý pro měření koncentrace CO2, který máme nasazený tady na jedné střední škole. Vlastně 40, nebo sledujeme 40 učeben a jejich koncentrace CO2. To COčko je důležité z toho pohledu, že zase tady na našem území se nachází velké množství těch důlních odvalů, lidově řečeno hald, které hoří a důsledkem toho nekvalitního spalování je COčko. To znamená taky, že to může být třeba i doma té karmy a podobně. A pokud na těch územích jsou postaveny nějaké haly, tak samozřejmě to CO tam je nutné, je tam to COčko nutné monitorovat. A tady máte ukázku právě připojení toho dynamometru nad silnici číslo 11, která vede z Ostravy do Opavy, nebo na Opavu. Takže tady je ten náš systém, kdy je vidět ta naše elektronika připojená k těm senzorům a vlastně je tam brána, velký solar pro napojení brány. Takže toto. Tady je další instalace těch akcelometrických senzorů. To je zase na Zvraslaví, nad tratí, kde jsou zase, vidíte, ty ochranné sítě proti padání kamení a my tam máme ty naše krabičky, kde máme akcelometry. Tady je nahladěné, na Hervice u nás. Jedna, která samozřejmě monitorujeme teploty, které můžou být až do 1000 stupňů. Tady tam máme senzory teploty. Vidíte, malé solární panely na dobíjení těch baterií, těch akumulátorů v těch čidlech. Tady vidíte třeba na těch vratech, jak okolí může až ta budova klesnout. Jo? Že monitorujeme i poklesy těch budov a vlevo vidíte ten senzor pro monitorování oxidu uhelnatého. Další to oblast je monitorování vlastně pohybu skál a skalní masivu. Tohle to je na dlouhé straně na ní instalované, kde jsou EVRT snímače, které vidíte, a opět jsou tam vlastně naše vyvinuté senzory proudové připojené na naši telemetrickou jednotku a opět přinášíme, ale komunikace přes IQRF a přenášíme data opět k nám do databáze. Tady je výsledek spolupráce s firmou Straub, kdy pro ně připravujeme, víme, řešení pro instalaci pro chytré logie, které instalují, takže tady vidíte NVIDIA data a opět měříme náklon té logie, pokud by se naklánila, nikdo neví, jak ta logie se bude chovat. Během dne se třeba hýbe o 3-4 cm, takže to je další oblast, kterou děláme. To znamená, zase je to ta spojení té NVIDIA oblasti s tou geotechnickou. Tak v závěru ještě bych chtěl zmínit, že samozřejmě máme hodně zkušeností s vývojem, s tou implementací, bohužel většinou ten zákazník to chce včera zdarma, což opravdu nelze takhle dělat, nelze vše podřizovat ceně. S tím asi máte zkušenosti většina z vás, i když byste ti zákazníci, kteří by nám to měli dávat, ale opravdu to takhle nejde dělat, protože ty loukost řešení, které se tady objednám z Číny a potom mi to funguje týden a potom to odejde, tak je to ostuda a před těmi zákazníky potom nevypadáme dobře. Samozřejmě velký problém je s vandalismem, s krádežemi. Prostě kradou nám solární panely, kradou nám kabeláže a tak dále, takže s tím se bohužel nemůžeme nějakým způsobem vyrovnat. Problém další je ten, že samozřejmě když něco vyvíjíme, tak ono to trvá, to je prostě nejdu dělat z jeden na den. A problém může nastat ten, když něco vyvíjeme a něco udělám větším měřitku,
počtu a potom zjistíme, že třeba ty čipy, které tam máme, už se nevyrábí. Takže to je další problém. No a samozřejmě obrovský problém je nedostatek lidí a času. Jo, to znamená, děláme to ve 4 lidech a opravdu toho času a těch lidí, není moc. Tak a myslím, že poslední slide. Plány do budoucna samozřejmě chceme dále se podílet na vývoji těch bezdatových monitorovacích systémů. Chceme držet krok s moderními technologiemi. Snažíme se minimalizovat energetickou náročnost našich systémů. Snažíme se vyvíjet nějakou další vlastní databázi, takzvané IoT Hub. No a samozřejmě, co nás víceméně taky z velké části živí, nejenom ta výuka, ta nás neuživí, tak je vlastně pokračovat ve spolupráci s průmyslovými partnery, pokračovat v vlastně získávání dotačních projektů, no a samozřejmě předávat zkušenosti naše zkušenosti do výuky a motivovat studenty, že vlastně se tady tyto oblasti můžou realizovat. Samozřejmě tady vyzvat tady pro účastníky tohoto dnešního meetupu. Pokud máte nějaký problém, který víte, že byste potřebovali vyřešit tady této oblasti, těch senzorické části a podobně, tak samozřejmě nebráníme se spolupráci. Jsme schopni tady tyto věci vyvinout a částečně implementovat. Samozřejmě máme zázemí vysoké školy, to znamená máme zázemí laboratoří, ve které máme moderní techniku, takže jsme schopni ty senzory testovat, ať už se týká spotřeby, ať už se týká vysílacího výkonu a tak dále a tak dále. Jsme schopni dělat předcertifikační měření v oblasti EMC a podobně. Takže děkuji za pozornost v rychlosti. Děkujeme za přednášku. A jestli teda to dobře chápu, tak ty monitorovací systémy, které máte na Zbraslavi a prostě ty padající kameny, jak monitorujete, tak to jsou nějaké testovací projekty? To jsou výsledky vědy a výzkumu projektu, které jsou jako pilotní a vlastně spolupracujeme dále. Jo? Snažíme se to komercionalizovat. Což je další kamen úrazu, že prostě my nejsme schopni tyto věci až tak úplně komercionalizovat. Jo? Prostě my to neumíme, nemáme na to čas, takže v tomto vidím vlastně nápad nebo ideu pro nějakou firmu nebo pro spolupráci s firmami, kteří to jsou schopni komercionalizovat. V tom případě určitě, aby vás kontaktovali a jste se už domluvili na dalším. Vlastně. My to nemůžeme prodávat, jako škola to prodávat nemůžeme, takže když tak maximálně nějakou službu, ale nemůžeme prodávat senzory. Mm-hmm. Jasně. Tak jo, tak děkuju.